U operace nosu musíme vždy očekávat určité změny tvaru nosu a i výrazu obličeje. To je potřeba vědět. A samozřejmě největší změnu tvaru nosu a tím pádem i výrazu obličeje přináší ta celková nebo kompletní operace nosu. Protože při té kompletní operaci nosu se zasahuje jak do kostěné části, to znamená do těch nosních kůstek, eventuálně hřbetu nebo hrbolu nosu, tak do té měkké chrupavčité části, kdy ten nos je třeba příliš v té dolní části masivní, široký a zmenšují se i ty chrupavky nosní. Tady je důležité právě se domluvit před tou operací, co od té operace očekáváme a máme určité rozpětí, určité možnosti, jak ten tvar toho nosu upravit. Samozřejmě, že čím větší rozsah té operace je, tím větší jsou i určitá rizika hojení, tím delší je i doba hojení. To si musíme při té operaci nebo kolem té operace uvědomit a musíme s tím počítat. Čili celková operace nosu zase znamená zhruba minimálně 2-3 dny zatamponovaný nos, kdy člověk nemůže v podstatě nic. 2 týdny dlaha, která fixuje kostru toho nosu. Minimálně 3 až 6 měsíců určitá stabilizace těch tkání, kdy už ten člověk může normálně fungovat. Ale první měsíc nemůže třeba příliš aktivně sportovat, protože dochází k výrazným otokům. A ta stabilizace toho tvaru nosu probíhá skutečně minimálně 3 až 6 měsíců. Byť jsou to tkáně, které jsou vlastně uvnitř nosu, protože tam žádné zevní jizvy nejsou, tam ten nos se operuje vnitřním přístupem. Ale dochází k dlouhodobé stabilizaci těch tkání v nose a to nám ovlivňuje ten tvar. Čili tohle všechno je potřeba si před tou operací toho nosu uvědomit a podle toho také směřovat to, v jakém rozsahu tu operaci budeme provádět.